Good, takže vše nory. Krásně zachcelo, ty vole, takže to klouže jako svině, což je super, protože jsem asi po čtvrtý na kole. Tohle je česká kopie toho, co vždycky jezdí Claudio Caluori. Doufám, že to vyslovuju dobře, jestli ne, tak sorry. Vždycky tam má nějakého profiesce, Minára nebo Gvina, takže já tady mám Petra Letáka z 4Bikesu, z 4Bikes týmu, takže nějaký rozdíly malý tam jsou, no. Nic, přestanem kecat a jdem to trochu vojet. Dobře, to nás baví, kurva. Jdem na to? Good, tak jdem do toho. Doufám, že mi moc neujede. A už mi ujíždí. Tak, tady je první jumpy, grubře, kořeny. Ty vole, tady to klouže. Druhý jumpy, hop. Tady přijde drop. Tak tady jdu pomalu. Jasně. Haha, jsou stromy, minule jsem tady vzal řídítka, to byla prdel jako svině, dobře to tam dává. Hop, přesně tady jsem vzal řídítka, ty vole, dobře jde. Ty vole, Petr je enduro jezdec, ty vole, loni jezdil 4Cross jak svině, nebo předloni, když to ještě existovalo prostě. Hop. Plitká zatáčka do stromu, jasně. Mimo šlapky, ty vole, dobře, hezky to tam narval. Hop, přes kořen, ty vole, dobrý posíláček, hezky, mrt motocross, jak smí. Tak, tady bude šukací sekce, malinko pauzička. Prdel jako svině zatím. Chvíličku si dáme. Toto. Rozjít to. Petr mě tady většinou ujíždí, protože já tady jezdím jak za hnojem. Kurva, co naložili, to vezou. Dobře. Mrt. I vole. Dobře, to tam dál, doufám, že to je vidět. Já na to seru, jedu do stromu, tak. Bože, tady to klouže teda. Tady to klouže, do piče. Tady to klouže, do piče. Ty vole, nožka byla, ty vole. Ty vole, vnitřek. Téčko mu tam můžu nasadit. Do stromu jsem nasadil téčko. Taky dobrý, ty vole. Kurva, tady je to hrozný. Nic, trošku zase nějaký zábavy by to chtěl. Jo, tady je to doleva nerovně. To je prý novinka. Dobře, namotokrosuj to! Je Dacia, pozdrav z rumunských riderů. Jasně, mrd ho tam. Doufám, že nepůjdu mimo jako mile. Dobře, cože? Tyhle, to je pomalý nějaký. A fakt to klouže, ty vole. Fakt to skurveně klouže. Dobrý. Je to nádhera, ty vole. Hezky to tam narval. Co to tačka? Tady je takový to údolíčko, kde se to musí takhle vojebat. Narvej to, pojď! Dobře! Jsem zapomněl, kde jsme. Myslím, že jsme trošku jinde. Myslím, že jsme, vole, úplně jinde.
Tak dám nějaký Petru, pojď. No tak co dobrý, ne? Tohle je dobrá sekce, ty ve ten spodek mě plaví. Jako svině, jak vršek, tak ty už je tady jebačka, kurva. No a je to konec, ty vole. Jo, prdám dost. Nejít. Tak díky za sledování. Čekujte Petru v Instagram. Je to nejlepší Instagram na světě, kámo. Fakt nejlepší bajkor, protože to říkám úplně otevřeně. Zas někdy, čau.